Dobrý den. Premiér vlády bez důvěry v demisi Andrej Babiš již několik týdnů řeší otázku ředitele Generální inspekce bezpečnostních sborů, která dohlíží nad práci policie v České republice. Před několika týdny prosákla do médií informace o tom, že premiér pana ředitele vyzýval k tomu, aby z této funkce dobrovolně odešel, jinak bude skandalizován. V posledních dnech se intenzita útoku premiéra Andreje Babiše vůči ředitelu Murínovi stupňuje. Mimo jiné dnes byl bezpečnostní výbor, na kterém Andrej Babiš opět útočil na pana ředitele. Pro KDU-ČSL je důležité, aby pokud má být ředitel Generální inspekce bezpečnostních sborů odvolán, pak to musí provedeno transparentně a souladu se zákonem. Protože není možné, aby pan premiér postavil mimo službu či zprostil výkonu služby takovouto personu, aniž by nenaplnil a nedodržel zákon. Dovolím si vám ocitovat, co říká zákon. Ze zákona o služebním poměru vyplývá, že člen bezpečnostního sboru může být zproštěn výkonu služby, pokud je podezřelý ze spáchání trestného činu, kázeňského přestupku nebo jednání, které má znaky přestupku. Učinit se to může v případě, že by ponechání podezřelého příslušníka ohrožovalo důležitý zájem služby nebo vyšetřování jeho jednání. Nic z toho, co jsem tady citoval, zatím Andrej Babiš jasně nedoložil, nedal podklady na stůl, nedal to černé na bílém. Myslím si, že v dané situaci, kdy tato vláda nemá důvěru, by kromě toho, že tento proces má být projednán na bezpečnostní radě, má být projednán na bezpečnostním výboru a následně ho má schválit vláda, by měl Andrej Babiš předstoupit před celou poslaneckou sněmovnu, sdělit konkrétní fakta, doložit je a až následně dělat další zákonné kroky. Toto je pro KDU ČSL a pro tuto zemi velice důležité.